děláme růžičky, učíme dětská růžičky. A co to tam byly, paní Hitmánková, za růžičky, tady toto? Kde se to dávalo, tady tyto růžičky? Na hrob se to spíš dávalo. Do kostela byla slavnost nějaká. Na hodí, na vám. Když byly kříže doma, tak byly omašlané růžičkama. Když byly primicie, všady do hrobu, když umřel mladý. Ano. Ano. To se dávaly jenom tyto růžičky. Na máj. Na máj ještě. Na máj, no, když byly na máj. A tetička říkali, že když měli orelské takové cvičení, každý vůz mašlí, že teti? No, kluci vyšli na vojnu, tak vždycky měli omašlený vůz. A poslední dobu už se to tolik jako nedávalo, nebo už to ty mladí tak jako v tom nepokračují? Nechodí u na vojnu. Ano, ano. Maj se nestaví. Ano. Takže ani růžice nedělají. Ano, už těch příležitostí není tolik. Na toho umělého kvíťa se dá koupit. Jo, teď je dostupné. Tehdy to nebylo ani tolik peněz, ano. Že? Teď? Že ne. Nebývali děti umělé. Ani ty nebývali. No ale Lidko, ty jsi to zorganizovala, ne? Jako, ty jsi říkala, proč to udělat? My jsme si říkali v kroužku, že jednak, aby jsme využili tady to podkroví, co tady jako dělat nějaký program, a navíc jsem si říkala, když ty tětičky to umí a tak to dělávali, aby to předali někomu, aby nás to naučili, protože my umíme už jenom jeden typ, co se dělává už náhody a tak. A oni dělali různé typy, šípové růžičky, tyto, jak se říkali, jak se jmenuje, maslaky jakési. Takže těch růžiček je víc jako druhů. Ano, víc druhů. Víc, je podle fantazie. A oni udělali věnce ze zeleného, třeba z krušpánku a do toho ozdobili to barvínek. Aha. Zešli sásku, len povykládali, ale furt to na něco dělali. Protože to zmoklo krepák, že? A, lebo když bylo máj, tak paní Marii na Smíchovské to tam nazdobili vždycky. Tady konkrétně tyto dvě tetičky to tam podívali, protože to jejich předek tam vlastně tu sochu nechal tam postavit. A to byla kde socha? Kde socha je to? Která je to? Tady kantonínku, to je ta první Panna Maria. Ano, ano, vím, kde. Ano, ano, ano. To vždycky bývá pěkně nachystané, ne? Před, vždycky před půťů. Ano. Na 1. mája jsme to dělali. Aha. Ano, ano. Celý máj byl jako zasvěcený Panně Marii, to ano. Byly májové každý den. Tak to bylo omašlené všecko. A to nechal postavit jejich filik, oni jsou z domu Šuránkovi. Ano, ano, ano. Tyto dvě. Jo, a vy jste sestry, jakoby, aha. Ano, sestry. Ještě mají jednu. Ty Šuránkovi. Aha. Jedna už byla. A já nejstarší jsou. A vám je kolik roků? Je ta 80, mě bylo. Ano. Vlastně bylo kolik. Jste nejstarší z těch děvčic? Ano.